Čau lidi, dneska si zahrám Dust Trip v Robloxu, takže jdeme na to. A když se nám to načte, tak půjdem. A bude to hustý. Poprvé jdeme na to. Takže. Tady si vezmu jednu věc a když si dám jedno. Au, já jsem se bohl o stůl. Ukazovačkem u nohy. Jau. To je jedno, nebudu tady řvát. Vezmu si dodávku. A až ji budu mít hotovou, tak se vám ozvu. OK lidi. Nastartuju dodávku a jedu. Na nic jsem doufám nezapomněl, mám jídlo. Pak mám kola, benzín, motor, takže na nic jsem nezapomněl, doufám teda, takže jedu. Pojď, kolik ujedeme, pojď, 120. Což je fajn, jedeme teď 235, 240. Co to je? Co to je, lidi? Proč to nejde? Co to je, lidi? To v životě neviděl. Já nevím, jestli to vzácný. Napište to do komentářů. Můj editor to bude vědět, jestli tohle je vzácný. Ale co to je? Co se stane, když to? Tam musíme tam dát benzín. Do tohohle. Tak na to ti pěkně se. Takže jdu. Jdu. Ečko, hop, Rko, počkej, Rko a jedem. No, až pojedu dlouhou cestu, tak se vám ozvu. Lidi, vidíte, jak svištím tady, to je hustý. To je kámen nějaký. To musím se tomu vyhnout. To kdybych do toho narazil. Hustý. Pojď ještě víc. VTF, proč to nejede, proč to zpomaluje? Ne, to nespomaluje, to jsem jenom zdál se. Ne, však to zpomaluje. Však co to je? Já nevím, mě to chcíplo ve prostřed cesty, tak jdu. Jedu. Jedu. Co? No, teď to normálně jede. Nevím, co mu to... Co to je? Ty to jede sice pomalejš, ale... To je kvůli tý písečný bouře. Oh. Já fakt nevím, proč mi to chcíplo teda. Tak pojď, to rozjeď. No až se něco bude dít, tak se vám ozvu. Lidi, ono to zpomaluje zase. Co to je? Uprostřed písnečné bouře. To je super. Dám ručku. Ručku dám. No, jdu ven. Aha, mě to ubírá. A musím být tady. Haj, konec. Dáme pryč ručku a jedem.
Však jeď. Proč se to rozjíždí tak pomalu? To je normální asi. A pojď, a to dáš 120 aspoň. Pojď ale trochu rozjeď to, ale prase jedno. A, co to je? Je v tom zombíci. Jsou v tom zombíci, takže tam nejedu. Mám ještě půlku benzínu, tak to je v pohodě. Těm 2000 metrů. A tak to dáme z těch 120 aspoň. Pojď, 120. Už jsme tam skoro. Proč to zase? Proč to mi to chcípl z něčeho nic? To je prostě divný auto. Zase! Proč mě to chcípá? No a už to zase jede. Normálně. Oh, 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 oh. Proč to teda bylo chcípli? Je to vše. Tady ujedeme. To je úplně lehký. Koukejte, proč to... To zase zpomaluje. Vtf, proč to zpomaluje. No, jede to už zase rychlejš. Zase to chcíplo. Je to zase na startu. Co to je? To je rozbitý prostě tohle hra. Co to je, kámo? Co se stalo? Mám jako nějakou záď. Já si jdu zatím najíst. Díky, díky. Už mi to nejde zavřít. Tak já to vezmu, já to udělám takhle. No a můžeme zase jet. Jo. YouTube. Co je? Já mám ručku. Ne. Ne, teď jsem... Co? Koukněte na ten motor. Co je s tím... Co je s tím motorem? Počkej, co? Já ho vytáhnu, že jo? Mě nejde vytáhnout. Já to musím tudy, že jo? Ne, tudy ne. Tudy. Vytáhni to! Co to je? Už je noc, ale lidi, co je s tím motorem? Počkej. Ne, já nemám chladič. No takže já se s váma asi rozloučím. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když zanecháte like. Odběrat to aspoň dojdu, těch 3000 metrů aspoň. Yes, hitnuli jsme 3000 metrů. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Odběr. Una mente.